Ahoj BSI zaměstnanci a členové a vítejte u pásky, která změní budoucnost restaurace Bones Burgers a Bunny Smiles Company na lepší. Je to tak, po 4 letech papírování jsme se konečně rozhodli použít náš nouzový plán, který jsme vymysleli po tragickém uzavření naší restaurace Bones Burgers zpátky 20. července 1974. Dámy a pánové, představujeme vám projekt přemístění, ale předtím, než půjdeme do detailů, pozdravte naše nové zaměstnance BSI. Pojďme si projít projekt přemístění tím, že si připomeneme to, co se stalo 4 roky zpátky. Jako mnozí z vás už dávno vědí z minulých let, naši milovaní baviči byli bezpečně přemístěni do bunkru v lese Svaté Juany. Pár měsíců potom, co byla restaurace uzavřena. Později všechny obchodní příležitosti byly zrušeny, jako třeba knížky, merch, pohádky a dokonce i náš televizní pořad. A tehdy náš milovaný zakladatel Felix Kranken dostal skvělý nápad opravit a přeprogramovat roboty Bones Burgers a přemístit je do nové restaurace, která by se otevřela v roce 1982. Je to ale chytrý plán, no ne? Potlesk pro Felixe Krankena, už je s dobrým mozkem a hlavně dobrým srdcem. Králík se snaží najít cestu ven z klece, ale je neúspěšný. Králík se snaží najít cestu ven z klece, králík se snaží, ale není úspěšný. Králík se potřebuje dostat ven. Králík se potřebuje dostat ven. Ubročený králík se potřebuje dostat ven. Ubročený králík se potřebuje dostat ven. Králík hladový, králík hladový, králík hladový, králík hladový, králík hladový. Králík hladový, králík hladový, králík hladový, králík hladový, králík hladový, hladový.
Vítejte na technické podpoře. Dnes se zaměříme na prohlídku areálu a orientaci uvnitř K9, skladiště od BSI. Všem správcům zařízení doporučujeme, aby měli po ruce veškeré potřebné vybavení a vždy nosili uniformu. Ale co je nejdůležitější, všichni musíte mít vždy a za všech okolností svoji BSI ID kartu. Jakmile budete mít po ruce veškeré potřebné vybavení, jsme připraveni vyrazit. Ahoj, vidím, že jsi se dostal ke skladišti. Vsadím se, že musíš být velmi zrušený a nervózní kvůli práci zrovna tady. Ale zastavme se a zamysleme se. Máš všechny potřebné předměty pro své pracovní úkoly? To jsem si myslela. Pojďme si nasadit pěkný batoh a zbalit pár potřebných věcí. Pojďme zkontrolovat, jestli máme ty věci, které budeme potřebovat na práci v K9. Baterka? Máme. Svačina? Máme. Klíč? Máme. Kamera? Máme. Wow, je tu docela tma. Měl bych si rozsvítit. Rozsvíť to světlo. Rozsvíť to světlo. Rozsvíť to... Je důležité si pamatovat, do kterých místností vstupuješ. Tohle místo může být opravdu ošemetné a můžeš se velmi snadno ztratit. Tohle je odpočívárna. Můžeš si sednout, odpočinout, popovídat si s kolegy, co tě jen napadne. Nezapomeň udržovat tuto místnost čistou a organizovanou, jak je to jen možné. Čisté prostředí pomáhá provádět úkoly rychleji. Špinavé prostředí stěžuje provedení práce. Dobře, tohle je hlavní hala. Před vámi najdete 3 dveře. To jsou úložné prostory. První dvířka se používají k uložení všech čistících prostředků a zásob. Druhé dveře slouží k uložení všech druhů cen a merče, které byly k dispozici v restauraci Bones Burgers. Třetí dvířka slouží k... Missil Gases geschmiedet, die so reagmiv, salhalshi zu einer dohne lukur, der vopla anajela, und aber sich hoben dietlos, er dort niebo uven zložna mina vola měsíc, ale furt nastavovat se rodaš, víš, jak do chynam. Vítejte v suterénu. Právě teď jste v hlavním skladovacím prostoru. Jak vidíte, toto je místnost, kde ukládáme důležitější věci, jako jsou pódia, stoly, arkádové automaty a narozeninové rekvizity. Nyní prosím následuj mě k dalším dveřím. V Bones Burgers si pamatujte, že se nesmíte dotýkat našich robotů a nesuďte na ně, pokud nejste technik. Pojďme do další místnosti. Tuhle místnost si pamatuji moc dobře. Sophie, kde to jsem? Když paní vstoupila do zákulisí, jak jí hlas řekl, její pohřešovaný manžel tam nebyl. Místo toho našla králíka. Rouzí rozbitá, von opravit, budeš krásná, budeš krásná, budeš krásná. Když se probudila, byla nádherná. Ale uvnitř se cítila, jako by každá část jejího těla krvácela. Ne, ale samotné místo bylo otevřeno na strašně krátkou dobu, na což se v okolí odehrálo pár případů. Jaj? Aha, jo.
A lidé, kteří bydleli poblíž té restaurace, si na to místo fakt jako hodně stěžovali. Třeba, že tam hrála hudba v noci, například ve 2 nebo ve 3 ráno. Ještě s rozsvícenými světly, což bylo divný, protože tehdy si společnost s hlídačema opravdu starosti nedělala. No a místo se zavřelo hned potom, co opakovaně lidi hlásili, že v restauraci slyšeli křik nějaké dospělé ženy. Ježiši. No takže tak no. Jo a teda několik hodin po nahlášení toho konkrétního případu se restaurace rozhodla zavřít. Pravděpodobně proto, že policajti potřebovali to místo prohledat, nebo tak něco. A ještě divný je, že v posledních dnech, kdy byla Bonds otevřená, pustili dovnitř jen 1 rodinu nebo 2 a později z nich vylezlo, že animatronici tam vůbec nebyli a že závěsy na stage byly zatažené. No to je divný. Kurva, tenhle les mi připomíná ten film Texaský Masakamoto. Myslím, že musíme vyměnit ty staré kusy za nové. Nemyslíš, že by to mohlo trvat dlouho? Myslím, že už budeme mít dost práce s ostatními, jen abychom vše dokončili do pátku. Jako, jo. Ale myslím si, že bychom měli zařídit, ať vypadají co nejlépe, to jde. Jo, poslouchej. To je celá pointa tohoto projektu. No. Ale pokud se budeme nadále soustředit na tyto malé detaily, přeprogramování robotu nebude... Hej Kevine, pochybuju, že můžeme přidat ty funkce mrkání a očí. Jeho oční důlky jsou opravdu poškozené. Skoro jako by to někdo udělal úmyslně. Myslím, že všechny jeho díry v obleku byly udělány až po uzavření restaurace. Co tím myslíš? Když se to místo zavřelo, Cyberfantech, společnost, která vytvořila roboty, je musela zkontrolovat poté, co si všimla značného množství od... Dobrou noc, lidi. Bože, tady je taková zima. Koukejte na tento klíč. Cože? Všimli jste si, jak nám společnost dala tento malý klíč, ale nikdy se nezmínila o jeho účelu? Až moc to řešíš. Jako, proč by nám dávali klíč, který je k ničemu? Možná, ale dochází nám čas. Měli bychom se soustředit na dokončení robotu do zítřka. Jasně. Dobrou. Ahoj. Myslím, že tohle bude naše poslední nahrávka, než odejdeme. Takže tak, špatné zprávy. Fáze přeprogramování byla neúspěšná. Měli jsme hodně potíží, když jsme se snažili opravit roboty. Bylo tam hodně poškozených částí v endoskeletonech, kvůli tomu nebylo možné přidat nové funkce. A nezapomeňme na to, že jsme měli dostatek času na ukončení projektu. Jo, doufáme, že se můžeme vrátit zpátky s lepším vybavením a deadlineou. Jak Hillary řekla, prosíme společnost, aby nám dovolila se vrátit s lepším plánem. Ale prozatím tohle je konec fáze přeprogramování z projektu přemístění, konec záznamu. Ahoj lidi, tady Ashley. Mám tady tuhle kameru, protože plánuju najít místo, kam patří tenhle klíč. Jsem si jistá, že k čemukoliv tenhle klíč patří, by mohlo zachránit celý tenhle projekt. Ukážu vám tenhle záznam, až se zbudíte. Vím, že jste mi říkali, ať se tady nepotuluju, ale fakt si myslím, že by nás tenhle klíč mohl zachránit. Chvilku mi to trvalo, ale uvědomila jsem si, že tenhle klíč patří k těmhle dveřím, označené jako zadní vchod. Připadá mi to jako malá místnost, takže tam jen nakouknu. Uvidím, jestli tam bude něco zajímavého a hned se vrátím zpátky. Tohle místo je větší, než jsem si myslela. Nemyslím si, že mám dost času, takže vejdu do náhodných dveří a uvidím. Po několika prázdných místnostech s nudnýma věcma jsem narazila na tyhle dveře, které byly otevřené. Docela divný. Každopádně, tahle místnost se dá mít náhradní endosoučástky od asi nějakých nepoužitých animatroniků, myslím. Nepůjdu do detailů o věcech, které najdu, protože spěchám a samozřejmě kvůli tomu, že tohle místo je docela strašidelný. Tohle je místnost 26 nebo 27, myslím. Jak tady vidíte, tohle jsou nějaké náhradní hlavy. Nic zajímavého, abych řekla pravdu. No, tohle je bizár. Nemůžu přesně určit, jestli tenhle kamarád je robot nebo loutka, ale jako... proč to visí na zdi? Tohle je hodně divný. Tohle jsou poslední dveře. Já nikdy jsem tuhle klauní věc předtím neviděla. Je hodně strašně... Jako v žádném případě se k téhle věci nepřiblížím. Pravděpodobně počkám, než uvidíte tohle video a půjdete sem dolů se mnou, aby jsme se na to mohli mrknout zblízka.
Našla jsem tohle. Jsem si na 100% jistá, že ta hlavní věc měla vybudovaný kazetový přehrávač. Takže myslím, že budu muset být odvážná a kouknout se, o čem tohle. Nemám úplně tušení, proč tenhle frajer má vybudovaný kazetový přehrávač, ale hádám, že to používali pro narozeninové oslavy, jakože to hrálo upravenou pásku nebo tak něco. Netuším, ale právě teď to zjistíme. Jack, Susan, Charles, Rosemary, Sophie. Ahoj, já jsem Billy. Jsem clown Bunny Smiles. Tut. Můžu vidět tvůj úsměv? Co si se nedvínila? Co lanzíno bezeček výpils? Shadow Man sees me when lights go.